Dělej, teďka natáčím, ale si děláte prdel, ne? Puste to tam. To mě nenapadne. Můžu se mě napadne. Co jim je? Miky dostal epileptický záchvat? Pusť to tam. Ano, solista zemá na kytaru, hle. Pojď mu. Co mu je? Zemo, pojď. Zemo. Kam jdeš? Kam jdeš, černý? Co chceš, kokodýry? Veníka ještě by to pod... Nekouká někdo? Ne, dobrý. Počkej, jdi nakonec, rozvačíme. Dobře, no. Co mu je? Kytaru jsem rozvačil, ne? Tak jo. Viděli jste nejhroznější videoklip na světě. Praskal